Zdravím vás všechny. Dneska jsem v práci chvilku přemýšlel nad tím, jaký by to bylo, kdyby ten můj fotovoltaický systém byl úplně ostrovní. Jestli by to šlo. Nevím, za poslední měsíc jsem si vzal ze sítě 50 kW, takže uvidíme. Napadlo mě prostě schodit hlavní jistič a uvidíme, co se stane. Jestli se nepletu, tak máme za chvilku 9 hodin. 7. června, 7.6.2022 a uvidíme, jdeme na to. Tak jo, schazujeme jistič. Vysoký tarif, nízký tarif nebo obráceně. Uvidíme, co to bude za pár dní, možná za měsíc, bylo by to fajn. Celá naše domácnost funguje na elektřinu. Auta, vaření, ohřev teplé vody. Plyn vůbec nemáme, tak uvidíme, jestli to půjde bez sítě. Na střeše jsou na baráku 2 stringy, každý 4,5 kW. Na garáži 3. string, přibližně 2 kW, celkem něco okolo 11 a 10,8 kW baterie. Vypadá to, že počasí nám v následujících dnech moc přát nebude. Bude první velká zkouška. No a tady už je vidět, že síť je vypnutá. Jedeme čistě z baterky. Tady se ještě můžeme kouknout na spotřebu, která byla dneska. V těch koláčových grafech je to vidět za další období. Nejzajímavější je ten poslední. Fotovoltaika od půlky prosince nainstalovaná. Za tu dobu už mám 3/4 spotřeby jenom ze sluníčka. Tak jo, tak na viděnou u výsledku.